Jackie Lawrence stealing my heart. Clouding Wolfie make me hello the moon. Hell, you're a final station this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And do says Stone Cold style. These are my boots, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Tohle bude ten nejlepší rok ze všech. No prosím, Gulie, kdy jsi ty vybouchla v nějakém testu? A co tehdy, když nepoužila v testu tušku číslo bav? Ano. Podívejte, jak si Jane Bulitlová školu užívá. Konečně je připravena přidat se k ostatním. Teďka by asi řekla jo. Ne. Vy víte, že se příliš stydím, než abych šla zas mezi ně. Naučili jsme tě ale všechno, abys s nimi mohla kamarádit. A když budeš mít potíže, přispěcháme tě na pomoc. Tak dobrá. Jane Bulitlová? Co to je? Drakulauro, půjčíš mi poslední monster politán? Určitě. Počkat, jak víš, že už ho mám? Cleo, jak dopadlo tvé rande s Diusem? Konečně se někdo ptá. Ty, Jane, jak to, že toho o nás tolik víš? No já, pozoruji věci. Hele, vy mi tady zase ucpáváte chodbu a za tohle ode mne dostanete zcela nečekaný test a bude mít hodnotu 1000% známky. Au, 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 au. Náš pan Hek nebyl ještě nikdy tak zlý. No, nejspíš to bude bolavým zubem. A jak to víš? Žila jsem v džungli a tam jsem často pozorovala chování všech tvorů. Ty, Abby, ochleď to, prosím. Promiňte, pane Heku, tohle vám pomůže od bolesti. Ale ne, hned je to lepší. Víte co? Ten dnešní test zas ruším. Máš úžasné oko! Jane, fakt špičáková. A nepůjdeš na oběd? Oběd? Díky, Gulky. Moc ráda. Super!